Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Když máš dobrýho herce, tak se vystřelávat nemusíš vůbec z ničeho. Skvělej byl Kaiser. Tak jdeme na to. Dokázal nasadit ten výraz v tom dialogu. Oni si to dneska chlapci zkusili na nečisto. Ale i ve očích a v gestech, dokud režisér neřekl stop. To je jenom neškodný zlozvyk. Ty si to dobře střihalo. Moje oblíbená scéna. Žaneta představí své nové kamarádce svůj svět. Petrovi Václavovi se daří zachytit neviditelné a přenáší nás do těsné blízkosti Romů. Žaneta nám zase dává chuť žít. Žít navzdory překrucování faktů a předsudkům, které nás obklopují. Žít. Prostě žít. No mně se nejlíp dělal ten konec, když ten kluk běží za tím dědou. Hodí mu klobouk a pak si sedne. Utře si oko a krásně se usměje po pauze. Bezvadný scénář, bezvadná režie a bezvadní herci. To muselo dobře dopadnout. Věděl jsem, že jde o sprinterku. Začneš se strombou. A téma dopingu. Já jsem úplně nesportovní typ. Přečetl jsem scénář jedním dechem. A zjistil jsem, že jde úplně o jiný téma, mě blízký. Chcete jí zničit kariéru? Podívejte se na to rozumně a podepište s námi tu spolupráci. A ve střižně jsme akcentovali téma vztahu matka, dcera. Co mi to pícháš? A vznikne tam takový konflikt. Jak dlouho to děláš? Ta scéna, na tý jsem si jako hodně zakládal. Od kdy? Jako mě na tom filmu těší, že existuje něco jako průměrná délka záběru. A tenhle film vlastně mě opět zvyšuje ten koeficient průměrný délky záběru, což jsem se bál, že už se bude jenom snižovat. Tip a tap. Která mě zase nedělá. Tip a tap, tak je to správně. Ceny České filmové a televizní akademie Český lev 21. února na Jedničce.